Obraz Žlutá ruka jsem namaloval v roce 87. Je to autoportrét. Olej, plátno, vlastní rám. Bylo mi tehdy 25 let. O rok později, v roce 1988, jsem začal otiskovat pražské kanály. Dělal jsem to výhradně v noci. Noční tisky, pouliční grafika, monotypy chodníků a vozovky, hlavně na Smíchově. V rozmezí let 2000 a 2013 začaly vznikat Hlasy z podzemí, soubor kanálů, který jsem navrhl. On od monotypu k litině, proroctví Marcela Duchampa je motem celého cyklu. Jediný kruhový reliéf, velký umělec Zítřka se stáhne do podzemí. Prvním čtvercovým kanálem je v tomto souboru reliéf se slovy Filipa Topola. A poslední, 14. kanál, nese výrok Jiřího Koláře. Celý soubor teď leží v pražském chodníku vedle muzea Kampa. První patro výstavy Literatura, která právě probíhá v pražském DOXu. Práce, které vznikaly v posledních 10 letech. Kurátorka Magdalena Juříková, architektura Natálie Najbrtová, grafický design Josefína Karlíková, fotografie a videa Ondřej Přibyl. Kenotaf Charlese Baudelaira, autora Květů zla, leštěná žula a elektrický kabel pro vysoké napětí. Had, nebezpečná květina, ale také velký zdroj energie. Monogram Edgara Allana Poea, železo a dub, tvrdé materiály. Známá povídka amerického básníka se stala základem objektu vysokého více jak jeden metr. Dvakrát Arthur Rimbaud, samohlásky a letecká puma, velmi nebezpečný básník, sezóna v pekle, dopisy vedoucího. Řečeno s Rogerem Gilbertem Lecomtem a Miloslavem Topinkou, který o Rimbaudovi napsal skvělou knihu. Vedle něho jsou všichni jen básníci. Další podlaží výstavy Literatura v pražském DOXu. V pozadí kabát Anticharta. Nejmasovější kulturní manifest v dějinách české kultury. Z ostudy kabát. Vypalovací železo Fjodor Michajlovič Dostojevský, namátkou, idiot, zločina, trest, bratři Karamazovi. Texty jejich četba zanechá následky, zpravidla trvalé, rozžhavit a označit. Louis Ferdinand Selin, lékárna, spisovatel a lékař v jedné osobě, cesta do hlubin noci, smrt na úvěr, skočná. Také nebezpečné knihy. Jejich četbu nejlépe opakovanou mohu jen doporučit. J.H.K. Bronz a dubové dřevo. Náhrobek žijícího básníka. Nejprve linorit, následně hmotný objekt. Náhrobek příteli, který píše pod pseudonymem J.H. Krchovský. Samuel Beckett. Mlčet. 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 Třetí patro Literatury v DOXu. Na nápisu na zadní stěně mimo jiné stojí, že všichni literáti mají k dispozici jen abecedu. V tomto ohledu je oblast literatury spravedlivější a skromnější, než je tomu u výtvarného umění. Železná abeceda. Ohmatat si to, čím se dorozumíváme a z čeho vzniká každá literatura. 26 písmen a 10 číslic. Když se pedna naplní všemi znaky, nelze ji uzvednout. Knižní kléc, železo,
nebezpečné knihy. Knižní gril. Železo. Ugrilované dějiny umění nepřestávají být dějinami umění. Knižní krematorium. Železo. Některé představy jsou natolik silné, že nezbývá, než je uskutečnit. Osobní světlo 2010 až 2021. Železo a kůže. Jedna z posledních prací. Foto Ondřej Přibyl, tak jako většiny fotografií, které jste viděli. Noviny vydané k výstavě. Koho zajímají mé další poznámky k jednotlivým pracem z cyklu Literatura, tak je v nich nalezne. Zdarma k dispozici ve foaje a na výstavě v DOXu. To je vše.